Adesso facci. Tak nám o tom něco řekni, ne? Co jsi to říkal? 70 z předtím. Jo, jak zvině, nevidím. Nemáš dělo. Toto ne. Toto jo. Svůrně. To je chrchlá, že jo, teď už? Co? To je chrchlá, ví? Chrchlá, ale to menší, no, ty lákovně. To máte právě pěkný, jo. Ještě tam měli, no. Ale vám je tady rané, tam měli větší, no. Jo, to máš zase kupy, ne? Takže pak, když máme traktor, aby se na to vystavili, tak to jenom ještě můžu traktor, jak potřebuješ. Teď tě okupovat, 70 za 12 tisíc, to je 17. 17. Jo. Radím. Já jsem tam volal, ale říkal, že tam chybí nula. Když mě někde položil. Pán Pájka, z toho vizerátu, 17 tisíc, kde akorát jen hodí. Tak tady to říkalo, na DLT, které poluje. Včera jsem kvůli tomu se kupal i kartu. To mi ne? Když jsem letěl do Javíčka, no, kupal jsem kartu. No ani, tak to jsi prohrál aspoň, ne? Netankoval. Víš co, jsem potřeba rozšířit, tam to nedostaneš. No. Já jsem to roztáhl. Kartky ještě volný. Jsi někde ukrát? Barin. A kde on dělá? Zemostu. Co tam dělá? Na kamě. Tak tak jsi tam nic nedělal. Kolik jsi tam chtěl mít? Po rozkaze jistý Boha postavit. Co lidem vyvolený, tak co? No to jo. Спали.